Startuje nový školní rok. Letošní 1. září se zapíše do paměti coby velký den pro 180 tisíc novopečených školáků v celé republice. To je oproti loňskému roku nárůst o 3 tisíce dětí. Jak vypadá prvňáčků v první školní den? Prvňáčci v letošním školním roce přišli poměrně dost brzy, přišli už ráno v 7:30 a vypadá tak, že paní učitelky třídní je přivítají společně se mnou a odcházejí vlastně po první vyučovací hodině domů. Kolik máte těch letošních prvňáčků? V současné době máme 2 první třídy a prvňáčků v jedné třídě máme 29 a v druhé třídě 28. Žáky ve škole nečeká jen sezení v lavici, ale i spousta dalších aktivit. Florbal, aerobik, malý šikula, výtvarné projekty a je pro ně vlastně připraveno poměrně dost aktivit. Vzhledem k tomu, že obě dvě třídy jsou sportovní, protože zde máme vlastně hokejové třídy a hokejisté jsou rozděleny v obou prvních třídách podle ročníků, tak je pro ně připraveno i spousta aktivit s bruslařským klubem Mladá Boleslav. Hlásí se do hokejových tříd i holčičky? Máme tady ve škole 2 dívky, jednu ve 2. ročníku a jednu už v 7. ročníku, takže i hokejistky se hlásí do naší školy. Prvňáčky přišel v jejich velký den pozdravit i náměstek mladoboleslavského primátora Michal Kopal. Co byste popřál letošním prvňáčkům? Tak všem prvňáčkům přeji jen to nejlepší, aby si ten školní rok užili, ten první školní den, a tím zůstane navždy v paměti tak jako mě. A samozřejmě do těch dalších let, kterých bude požehnaně před ním ještě, tak jen to nejlepší a ať se všichni co nejlépe učí. A jak vypadal první školní den pana náměstka? Můj první školní den už je hodně dávná minulost, nicméně samozřejmě si na ně pamatuju, nastupoval jsem do 7. základní školy. Můj spolužák, s kterým jsem se vedl za ruku, se jmenoval Peťa Kalfus, do dneška si to pamatuju a vím, že jsem celý první školní den proplakal do té doby, než se mě ujela paní učitelka a odvedla mě do školy. Letos snad žádné dítko ve školní lavici slzičky neronilo. Otázkou zůstává, jestli je udrželi i rodiče prvňáčků při placení školních pomůcek. Základní výbava prvňáka vyjde na bezmála 2000 korun. Pro první Boleslavskou Blanka Holoubková.